Jste z Brna teda? Jo, jsme. Jo. Ano. Trapné. Jaký máte vztah k Ostravě? No, to nemusím moc. No, asi v pohodě. Fuj. No a poslední otázka. Vy tady máte něco na nohy? Tak můžete zkusit z mikrofonu raz, dva, tři? Radčiči. Tak jo. Kolik vám je? 41. Jak se vám žije v Brně, nebo jak se vám líbí v Brně? No, chtělo by to víc klouzat, aby bylo klouzavý. Jako drogy? Málo... Sněhu? Jasný. Takže jako kokain? Jasný, to je jako na horách, že? Jasné. Co byste doporučili lidem, co jsou z Ostravy na Brnu? Vrátit se zpátky. A ještě předtím byl kraj s... Super. S tím problém, pane. No nejde to zavřít, do piče. No, už to bude. Že by, ty pičo. No. Ty kokos, to mám jen. Zaním bych tady vedlo. Bude to prostě... Jak to bylo? Tak jednoduché to bylo. Víte, jak fungují solární panely? Ne. Já jo, vím. Jak? A teďka vlastně vyrábí v tuto chvíli nejvíc elektřiny. Když svítí slunko, tak to není úplně tak ideální. No a... Jaký jste... Ospadně, měl jste někdy problém se zákonem? Problém se zákonem? Ano, to jo. Jaký? 9 let mám za sebou v těle, takže. A za co? Jsou nějaký čorky, řidičák a alimenty, no. Aha, okej. A byl jsi ve vězení někdy? Pokus o vraždu, 20 dní na let jsem dostal. Jak se cítíte v tomto vlaku? Pohodlně. Je to váš kamarád? Ne. Neznáte ho? Ne, my jsme se potkali tady. Myslíte, že vám něco ukradne? Nemyslím si, protože odešel a nechal tu věci. Takže si vám možná myslí, že jste něco ukradl? To si nemyslím. Co je podle vás nejhoršího na Brnu? Tady ten velký čurák. Černý. Jako já? Jak se vám líbí Brno? Dobře se mě líbí, moc dobrý, lepší jak Praha. Odkud jste? Z Brna, tady ve středu města. No, my v Ostravě Brno nemáme rádi, víte proč? Proč, nevím. Protože Brňáci jsou čuráci. To tady vadí. Nejhorší místo? Vše, celý Brno. No, Brňáci jsou co? Jsou skvělí. Brňáci jsou? Skvělí. Ne, to furt mi nesedí. Co v životě děláte? Já vařím. Párno? Ne. Co je podle vás nejhoršího na lidech v Praze? Přízvuk. Takže jsou z Prahy. A to stráví třeba nejhoršího? Tyjo, asi to, že hodně kašlou. Z toho dýmu tam. Kašlou. Haha, ty jsi vtipný čurák. Do koho z vás miluje? Kdo? No, tady tebe asi, no. Všichni jsme bratři a sestry, máme se rádi. Nevlastní? Ne, nejsme. My se nemilujeme. Aha, to je zapne, ale. Já miluju svoji mamku. Jsi mamka, ty mamka, no. Dobrý, tak odkud jste? Hej, z Brna. To je špatné už teď. Co je podle vás nejhoršího na Brnu? Špatná moderní architektura na náměstí Svobody. Kdo vám volá? Kamoš. Čus, já už jsem u čuráka. Jaké je podle vás nejlepší obchodní centrum tady? Ty vole, to se jen v Ostravě chodí do obchodu, tady žiješ Brno a nechodíš nikam. Fakt? Máte dobré dealery tady? Záleží jak na co. Na drogy. To už stačí. Kdybyste měl říct nejoblíbenější jídlo z Brna? Mekáč? Imigrant pub. To se jmenuje. Jo. Tady se někde vaří dobře? Jaký máte názor na Ostravu? Super město, sice jsem tam nikdy nebyl, ale musí to tam být super. Baník. Dobré, a jak dál? Říkám Baníček. Ale jak dál? Co Baníček? No, baník. No baník. Baník? Ostrava. Baník. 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 Pičo. Pičo. Baník. Baník. Pičo. Jak funguje v autě spojovka? Spojovka. No, spojku. Spojovka. Spojovka. Bych věděl, co je spojovka. Nevíš? Ne. Ty víš? Ne. A ty víš? Ne. Taky ne.
Ten hlas máte z narození, nebo? Z narození, ano. Že nejste opilí? Ne. Vidíte, kolik prstů? 3, 2. 5, nevadí. Co je podle vás nejhoršího na Brnu? Nádraží. No, bezděláci na nádraží, fetky. Podle vás nejlepší místo v České republice? Ostrava. Nejhorší místo v České republice? Ostrava. Tak jelikož jsem v Ostravě byla jenom na hokej, ale to tam jedu po druhý, tak asi nemám co hodnotit a za mě pořád Ostrava. Kolik podle vás stál tramvaj? Tady jsou šaliny v Brně. A jo. No, čím se živíte? No, zahradnictvím a takový, že? Prostě. Takže když budu dělat zahradu, tak mám... Okrasný, stromý, že? Načančaný, jo? Že? Prostě. Tak kdyby si chtěl zahradu, tak kde mají napsat? A já možná bych nějaký známý, jakože doporučil možná. A já jsem chtěl doporučení na vás, jakože ať mi tu zahradu uděláte vy. Jo, tak... Tak ano, řekněte, kde vás lidi najdou? Až budu mít pořádnej dřevěný, hlavně budu mít vercajk, pořádnej dřevěný nářadí na ty stromy, ano. Tak bych do toho šel aj kamkoliv. Zadarmo. Tričko, oblečeš mě. Tak jo, kolik jaké máte velikost trička? X. Jste menší, takže takové jako S-ko asi? No, no, do S-ka, X, no mám, no. Tak jste mi kynu, co rovnou? Vydělali jste hodně peněz? Ne, málo, ano, celkem. A za prachy i prcáte, nebo jenom? Ne, určitě ne. Ne, škoda. Podle vás, jaký je nejlepší typ kluka? Dobré, typ kluka. Ježiš, kam jde? Když je dominantní, když ví, co chce a řídí to prostě. Odkdy se slaví Vánoce a jak dlouho? 24. prosince. A jak dlouho? Do... 1. ledna mám za to. Ne, moment, to je horší. To je, já mám pocit, že jo, možná. Do. Co nejhoršího se vám v životě stalo? No zrovna tím stromně, ty jo. Jsem potřeboval na záchod. Takže jste chcela ze stromu? Ne na strom, ale ze stromu. Jasný. Čo, dobré. Kdybyste měl říct nejhorší město v České republice, co by to bylo? Praha. No teda Pražáky. Ne. Pražáci jsou co? No. Čuráci. A to je Brňáci, ale to nevadí. Já jsem z Ostravy, takže až to vezme. No. Chachar. Chachar, ano. Baník, pičo. Ne. 1+1? Zdarma. Cigareta ti spadne, brýle ti spadnou, borec tam je zatčený, vole, už. No, z tebe. A vy jste z Brna? Ano. Nevím vám to trapné? Škoda, že neudělám trestný čin, aby mě zatkli. Komu fandíte v politice? Babišovi. Babišovi? Přesně tak, volte ano. Byli jsme tady zhruba 3 hodiny a už tady v životě nebudu. Ne, teďka fakt, už mi to stačilo. Typy mě chtěl zabít, vyhrožovali mi, chtěli A proč jste byla v Brně? Něco vyřídit. Co jste vyřizovala? Drogy, párno, alkohol. Jste pana? Jsem pana a Jorel, tak na půl. Máte školu jakou? Vystudovala jste školu? Ne. A taky ne, já jsem youtuber. Kolik je vašemu učitelovi? 15. Takže nemá zkušenosti. Škoda, ne? A dobré, aspoň? Fraj, těší mě. Tak, už nemáš pítelkyně, brácho. Seš v rozhovoru. A seš můj přítel na telefonu. Jsem přítel na telefonu. Zdravíčko, dobrý večer, přeji vám solární panel. Aktuálně vaše přítelkyně už není vaše přítelkyně. Jděte do prdele, z upřímnosti. Tak ten nevím, komu hlí péro, ale vím, že vám určitě ne. Máte péro? Jako co chcete mít v životě, 4 pera, nebo máte 4 pera? Ne, oni jako postupně tak narostly. Rien, tohle je business tour? Nebo business něco, klas? Jo? Můžeme s vámi rozhovor? O business klas? A jaký jste pohlaví? Já ještě nevím. Já si vím. Transfometr. Dámy a pánové, tohle bylo Brno. Minimálně teď jsme na Hlaváku v Ostravě už. A chtěl bych vám říct, že do Brna už v životě nejedu, to je všechno. To nemám, co dodat. Jako ne, fakt do piče. Bohem, já to vám sedu. Je na skurp. Dal jsem ten iPad do batohu. Ty pičo, doufám, že jo. Co jsi?
vypni piča.